Leče na mě, to já vydržím. Dva policajti chytli, těžko oděnci těm, co jí běželi na pomoc, zatarasili cestu. A já bych chtěl, abyste pánové policisté poslouchali. Protože ty hajzlíky, co máte mezi sebou některý, já vím, že všichni nejste. Jako v tomhle světě prostě jsou hajzlové a jsou dobrý. Já vím, že ty hajzlové mají víc peněz, protože slouží těm sráčům. Ale vy byste měli ty hajzlíky pomalu vyštípávat. A nebo si aspoň okoukávat a nepouštět je mezi lidi. Ať si jdou boxovat do posilovny a vymlátit si tam palice sami mezi sebou. Ty makovice. Takže ne proti policii, ale proti debilům, kteří dostali funkce. Dobojujeme my. A poprosil bych vás ještě o jednu věc. Včera tady před autem mě policajt zkroutil ruku a ztratil se nám jeden mikrofon. Já si myslím, že policie snad nekrade, že to nemá zapotřebí. A další věc ještě. Ještě něco jsme chtěli zjistit. A tam na to si vzpomenu. Jo. Takže já bych chtěl teďka, pánové, abyste nenechali svoje kolegy dělat něco, co je nemorální, aspoň vůči ženským a mladým lidem. Já neříkám, že ho vemete, spoutáte a chováte se normálně. Ale my nejsme roadies Sparta Slavie. Protože každý z vás potom může stát před tím soudem. Ne, že jenom ten váš nadřízený, který je hovado. Ale i vy jako jednotlivci, kteří jdou a vemou prostě to, co mají a dělají to brutálně. Já jsem se skočil z toho auta, nikdo mě nemusel mastit kolenem do palice. Nikdo. Já jsem jim řekl, že stojím, mohli si mě chytit. Jak vyšinutý, magoři, kopačky, kolena, nohy, lítali jak idioti. A hlavně to by... Na ty lidi já podám trestní oznámení. A byli tady civilové, bylo tady možná víc civilů než odborářů. A je smutný, že s takovou brutalitou, že je to zbytečný prostě někoho kopat. Já jsem skočil, protože jinak by mě strhli na to auto, akorát bych rozmlátil houkačku. Naštěstí jsem nic na střeše neudělal, takže chtěli na mě nahrát to, že jsem jim snad vohnul kus plechu na blatníku, což je smutný, protože já jsem skočil na hranu okna. A na to existují videa. A je škoda, že policie chce lhát, když má na všechno videokamery. Taky chci říct, že je smutný, že byly vyplý videokamery na Jaltě. Aby lidi v národě neviděli, že kamera, která snímá každý dvě vteřiny, jak to tady mydlíte, pojďte kuci, pojďte jdem do nich, za ramena, takhle, a pojďte jdem, pojď. Občané, koleno, pojď. Nechceš opustit prostor, odboráři poručili. Mafie, Zavadil. Gestapo to je, nic jiného to není. Ekonomický fašisti, kteří zaprodávají tuhle zemi. Já to nebudu radši komentovat teďka, já to ještě potom rozjedu nahoře. Já předám mikrofon paní a dobře prosím vás poslouchejte. A chraňte lidi před kolegama, kteří jsou hovada. Jsou hovada, velký hovada. Takto? Raz, dva, tři, dobře. Dobrý den, já se jmenuji Lucie Obadalová a dneska jsem tady přijela metrem z posledních sil vám jenom říct, co se mi včera stalo. A byla bych ráda, abyste o tom informovali, pokud možno co nejvíce lidí v České republice, co se tady v Praze děje, protože jak všichni víme, tak do cenzurovaných médií není nic pouštěno, není to ani v Mladé frontě dnes a tak dále, nebudu tu to okecávat, prostě řeknu, co se mi včera stalo. Vy, co jste tu včera byli, víte, že jsme tady udělali akci nějaké blokády magistrály, jo, která měla být vlastně, mělo být povoleno, tuto magistrála měla být zastavená a měla být užita všemi demonstranty pro to, aby teda vyslovili svůj názor. Nakonec to na poslední chvíli někdo zakázal. My jsme sem přijeli zrovna v momentu, kdy tedy nahoře kolegové nás vyzývali k tomu, aby jsme se nebáli a na tuto magistrálu ustoupili, co jsme taky udělali. A tím to všechno začalo. Od té chvíle kolem nás bylo plno tajných policistů, kteří si nás fotili, filmovali a tak dále.
Několik policistů se zkoušelo mě osobně zastavit. Říkala jsem jim, že my na to máme právo, my jsme to měli povoleno a oni nemají na nás právo ani sáhnout. Lidi se k nám přidali, byli jsme tam, zůstali jsme tam několik hodin, byla zablokovaná magistrála. Dál to asi nemusím rozebírat. Potom prostě po nějakých písničkách jsme po pravé straně uviděli, jak se k nám blíží vlastně z té ulice, nevím, jak se to tam jmenuje, já nejsem z Prahy. Se k nám blíží skupina policistů, kteří jdou teda potlačit ty lidi, co stojí na magistrále. No, my jsme zůstali stát a začali jsme s nima diskutovat, že teda jako máme na to právo, že je tady nějaká svoboda, nás nechají a tak dále. Policisté nás začali obklopovat, bylo vidět, že jsou nachystaní už nějakým způsobem zasáhnout teda proti nám. Nakonec jsem přišla k jednomu z policistů, měla jsem v ruce vlajku, stala jsem proti němu. On mě říkal, ať teda odejdu, že budu zadržená. Já jsem mu s klidem nebo klidně řekla, ať mě řekne číslo zákona, podle kterého mám být zadržená. V ten moment mě policista vzal, brutálně mě zhodil na zem, šlapl na mě. Ostatní policisté mě obklopili, kolem stalo plno lidí. Police mě skroutil hlavu, mě položil na dlažbu, dal mi nohu na hrudník ze zadu na páteř, že jsem nemohla dýchat. Já jsem byla v šíleném šoku, co se vůbec děje, jak si to vůbec mohl někde dovolit. Protože vím, jaké jsou zákony České republiky a vím, že nikdo si nesmí dovolit, pokud člověk nespáchá žádný trestný čin, ho takovýmto způsobem zadržet. A už vůbec ne muž, policista, ženu, demonstrantku, to je jedno, jestli demonstrantku nebo jakoukoliv ženu. Potom nevím, co se dělo, vím, že kolem mě bylo plno lidí, že policisté mě obklopili, aby to nemohli ostatní fotit, filmovat, nicméně nějaké video bylo natočené. Najdete to na YouTube, jmenuje se to Policejní brutalita na Václavském náměstí. Co šlo natočit, to se natočilo. Prosím. Jo. No, dále už jenom ve zkratce to, že mě tedy otáhli, mě bylo strašně špatně od žaludku, nevím, jestli mi bylo víc z toho fyzického napadení, nebo z toho zla, z té brutality těch lidí, z toho, jak si toto může vůbec někdo dovolit v demokratickém státu. Potom mě otáhli tedy do Antonu, samozřejmě už jsem měla na sobě železná pouta. V Antonu mě připoutali, vzali mi kabelku, vzali mi telefon. Potom tam přivedli další lidi, které taky napadli nějakým způsobem. Byli to 3 muži a 1 žena. Potom jsme tady po nějaké době odjížděli na Bartolomějskou. V průběhu cesty jsem si sahla akorát do kabelky, že si z ní vytáhnu housku, protože jsem měla hrozný hlad. Policista mi vyrazil pěstí housku z pusy a chytili mě a znovu mě povalili i s policistkou na zem a zase mě připoutali a musela jsem ležet a měla jsem pouta na rukách vlastně až celou cestu do Bartolomějské. Hamba! Já vás nechci dál unavat, vovat jenom ve zkratce, co bylo dál. Přivezli mě, nechali mě v poutech 4 hodiny sedět. Chodili kolem mě, říkali, že jsme
že jsme my ti špatní a že oni to budou dělat, jak to dělají policisté v USA, že oni jsou moc měcí na nás. Toto mě říkali přímo policisté, když jsem seděla na lavičce. Já jsem jim jenom řekla, že já jsem člověk, který může s klidem dneska spát, ale oni už ode dneška s klidem spát nebudou, protože my se postaráme o to, aby se to celý svět dozvěděl. Celý svět dozvěděl, co se tady děje. Já mám kontakty v mezinárodních rádiích, jo, po celé Evropě. Mluvím jazyky, takže všude to budou vědět lidi, co se děje v demokratické České republice. Po pěti hodinách, kdy kolem mě pobíhalo asi tak zhruba 15 policistů z kriminální policie i z obvodní a bylo vidět, že inscenují něco, co není pravda, což už jsem měla tušení. Ptala jsem se několikrát, kdy půjdu tedy k výslechu, nebo kdy mě sdělí, co se mnou bude. Takže dostala jsem odpověď, že budu trestně stíhaná za to, že jsem napadla policistu. A že na mě toto trestní oznámení podává kriminální policie z Bartolomějské. Kriminální policie mě brala otisky, brali mě výtěr DNA, fotili mě, ptali se mě na moje majetkové poměry a na moji rodinu, jestli mám děti a tak dále, jako bylo vidět, že vyloženě prostě někdo mě chce zastrašit, já jsem jim pokud možno uvedla samozřejmě co nejméně údajů o sobě, jenom to, co jsem viděla, že si můžou stejně zjistit. Tak jsem jim řekla, takže připadala jsem si jak několikanásobný vrah. Paradoxní na tom je, že na mě podal trestní oznámení právě ten policista, který mě bezdůvodně brutálně napadl a stál mi na páteři. A je to hrozné, co se děje, já jsem z toho byla velmi psychicky otřesená. Oni mě nutili k tomu, ať jim podepíšu nějaké usnesení a protokoly, já jsem jim nic nepodepsala. Jediné, co jsem jim řekla jsem, že odmítám vypovídat a řekla jsem jim, že se postarám o to, aby se o tomto dozvěděla média České republiky, aby o tom věděli všichni. Aby všichni věděli o Cachovi, aby všichni věděli o mně a aby všichni se dozvěděli o těch, co budou po nás. Protože toto je totální elitní stát, toto je policejní stát. Já jenom doplním jednu věc, pánové. Jestli ty sráče mezi sebou v policii nevyházíte sami, budeme vás odsuzovat všechny do jednoho pytle. To se prostě nedá nic dělat. Pokud vy sami nejste schopní spacifikovat svoje kolegy a uklidnit je a případně jim za rohem nafackovat, tak potom se nemůžete divit, že vás budeme házet do jednoho pytle. Prosím vás, já už vás nebudu dlouho unavovat, taky jsem unavená. Dneska jsem prostě přijela jenom vám to tady říct a potom pojedu zase si odpočinout. Chtěla jsem vám říct, že jsem včera nebyla jediná žena, která byla napadená policisty. Že to máme natočeno. Že byla žena, nevím, odhadem tak kolem 65 let, která stála. Vůbec nic nedělala, neměla ani vlajku v ruce
a dokonce nikomu nic ani neříkala, tak byla přesto napadena policisty. Těmi samými policisty, kteří odvlekli mě a kteří odvlekli další 4 lidi do policejního Antonu a odvezli do Bartolomějské. Takže takto se zachází se ženami v České republice. Na závěr chci říct a říkám to všem politikům, všem policistům. My víme, že nám od včerejška odposloucháváte telefony. My víme, že jsme vámi sledovaní. My víme, že se budete snažit nás trestně stíhat za něco, co jsme neudělali. Ale já vám tady říkám za nás, za všechny, že my z vás nemáme a nebudeme mít nikdy strach. A já věřím tomu, že a věřím i vám všem lidem, že nedopustíme to, aby tady zvítězilo zlo, ale že se všichni přičiníme a budeme dělat všichni co nejvíce pro to, dělat, nejenom mluvit, dělat pro to, aby v této zemi byla už konečně nastolená spravedlnost a aby tady všichni lidi měli svá práva, protože mě bylo včera řečeno policisty, kriminálky, že já už tady nemám právo vůbec na nic. Děkuji. Chtěl bych říct a vyzvat každého, kdo to včera viděl, jelikož jsem byl jeden z těch, co to viděl z metru a budu se snažit paní pomoct, taky to budu zveřejňovat a pokud je na ní podáno trestné stíhání, tak budu se snažit být jako svědek, jelikož jsem to i s mojím kamarádem z metru sledoval a když se nám to nelíbilo a snažili jsme se k ní dostat, tak naběhli těžkohoděnci a úplně nás totálně rozehnali. Opravdu mi z toho bylo špatně, nejsem žádný prostě jsem normálně obyčejný mladý kluk, kterému z toho bylo špatně a nad čím od včerejška přemýšlím je, co je víc, zákon a rozkazy nebo morální hodnoty? Oni to neví. Asi zákony, protože jsme tam cítili opravdu bezmoc, my jsme nemohli pomoct mladé slečně, která klečela, která byla na zemi a dva policisté na ní klečeli a kroutili jí ruce. Takže vyzývám každého, kdo to včera viděl, aby se snažil s paní pomoct tím, že to zveřejní, anebo tím, že když na ní bude trestní stíhání, aby se přihlásil jako svědek. Dobrý den, mě asi většina znáte ze včera, jsem matka Miloše Cacha a mohu potvrdit jenom to, co paní říkala, protože byla někde kousek za mnou a to povalení jsem viděla. Mě dokonce chytili policisti, mám modřiny tady na ruce, táhli mě a já mám nemocné srdce. Dokonce máme fotky, že na mě chtěli vytáhnout paralyzér, ale já jsem křičela, že to srdce mám nemocný a že to bude stát funkci, protože já si se tam složím, takže prostě to bude mít na svědomí a už se z toho do konce života nedostane. Vážení přátelé, já bych jenom chtěla říct, že se to stalo asi tím způsobem. Přišel ke mně pan policista a nabídl mi, že mi dá auto, toto ozvučený, za to, když vyklidíme magistrálu. A já jsem mu řekla, že mě musí dát i syna a to auto a pak, že teprve se budeme bavit o tom, jestli vyklidíme magistrálu. On řekl, že se poradí s vedením a odešel. Mezitím přišla jedna eskorta jak Spartakiáda ve žlutým, druhá eskorta z druhé strany jak Spartakiáda ve žlutým, začali se mezi nás sunout, mezitím tajný, takovej ten s tou kšiltičkou a paní v takovým kabátě, my jsme je všechny viděli, mezitím sunout a začali nás rozdělovat a začali nás prostě drtit a jako vyzývat. A já jsem říkala, my to máme povolení, proč nás vyzýváte? Moje dcera jim řekla, proč nás vyzýváte teď? Stojíme tady 2 hodiny a najednou vám vadí, že jsme tady a teď nás budete a už nás začali mordovat. Už nás začali táhnout, mordovat a všechny nás začali drtit. A tu paní jsem viděla, jak ji povalili, ta tam brečela, ani nemohla dejchat, jdou brečela, jako to byly jenom takový úniky prostě asi bolestí. Ale já to teda můžu taky potvrdit, takže to jsem vám chtěla jenom říct. No, říkám, já jsem z toho vyvázla, neboť mám jenom modřiny tady na ruce, celou ruku takhle tam mám obtiskou pana policie, co nám pomáhá a chrání.
Takže mu moc děkuju a pozdravuju ho a chci, aby ho doběhlo to svědomí. Protože drtit 57-letou ženskou, to je teda opravdu, to jste se všichni pochlapili. Děkuju. Policie, policie, všechno tady korupci je! Protože můžete zatýkat takové babičky, důchodce a ty, kteří chtějí tuhle zemi opravit. Je to hrozný, co vám dají za pravomoce. A hlavně, pánové, to není jenom o těch zákonech, protože nad těma písmenkama je nějaká hrdost a morálka a hodnoty a ty byste nikdy neměli překročit. A že ty vymaštěný palice v těch helmách se zakrytejma ksichtama jednou budeme znát, to si pište. Protože v 89. jich byly tisíce. Možná ne, ale dneska jich jsou desítky. Takových plpečků. My spacifikujeme jako obyčejní lidi, když budeme chtít. Jednoho po druhém, když nás tady budete řezat. Každý den. Protože občan v odporu dle listiny práv a svobod této země má možnost neuposlechnout výzvy policisty, pokud cítí, že jsou práva v jeho zemi, demokratická práva porušována. My jsme totiž přišli na jednu věc, že ona tady existuje ústava. A že najednou nežijeme už v té totalitě jedné strany, ale že žijeme v totalitě několika stran. Protože nám tady soudruzi oligarchové předhodili volební zákon a Václav Klaus a další morální špína nám předvedli, co udělali s touhle zemí. A že můžete jít volit nějakého dobytka nebo kripla, který prostě chce okrádat druhý lidi. Morálního. Morálního, protože prostě ty lidi společně s těma, který mají ty palice, to se asi vybírá u vás u policie, čím je víc debilní, tak tím má větší post, myslím tím je víc obrněný. Ty seš debil, ty půjdeš s helmou. Ty seš normální, ty půjdeš dozadu. A ty seš morální, tak ty budeš dopravák. Takhle to u vás funguje. Je to smutný. Vyříte si to s těma svýma plpcema, který tam máte. Řekněte jim, že jim to zkazují, ať mě klidně rozbijou držku někde. A přečtěte si, co jste přisáhli svý zemi. Že máte chránit občany této země. Ne chránit gaunery a porušovat ústavu. To jste si spletli. Takže to, že tady chráníte Zavadily, lidi, kteří prostě mají obrovskou moc a mohli by tady dokázat udělat pořádek v pracovním právu, v občanském zákoníku. Dokázali by zvýšit minimální mzdu, tak abyste nedělali za 16. Nebo za 18 možná, no, abych vám neubíral, to bych nerad. Takže tyhle lidi mají obrovskou moc. A oni nechtějí využít. Protože, proč by to dělali? Oni mají 80 měsíčně. Národ vedou tam, kam potřebujou, aby byl chudej, aby si bral úvěry, protože jsou placený těma hajzlíkama, co tady sedí v těch parákách, exekutoři a podobný šmečka. My tady nepotřebujeme žádný bankéře. Já se potřebuji zdravě najíst, potřebuji se zdravě napít, potřebuji mít zdravý životní prostředí. Nepotřebuji žádný přiblblý bankéře s těma jejich indexama, s těma si táhnou někam na burzu do Ameriky anebo na měsíc. A práci. Takže my potřebujeme práci pro lidi a na pilířích, který mají smysl. Takže tady si pro ně nevážení policisti Václavák. Šmečka pračky prachu. Na to jste krátký, protože si z vás dělají prdel. A oni ty nahoře jako Kalousek jsou rádi, že ty prachy, co nakradou, si mají kde vyčistit. To jsou ty jejich kasína, jejich kamarádů a ono na ně přijde, na všechny ty dobytky morální. Na všechny přijde. Ale já doufám, že se nám povede ten národ, který spí, probudit. Protože to je největší problém tady té země. Policisty, který ztratili hrdost, národ, který spí, radši si pustí seriál a kouká, furt to je stejný, pořád stejný. No. Dufek na mě zavolal Dufek.
to tady otáhli, že jo? Tak to je taky jeden z těch odborářských gaunerů, že jo? Co má zlatý hodin? Bos. Přesně. Velký bos, pak potáhnou i s tou mafií politickou. Šíbr. Vážení. Já prostě, to, co jsem zažil včera, i to, že jsou vyplý kamery, to, že tady televize Prima nebyla, jako, to je špatný. Chci to, abyste našli i vy hrdost, chlapi, protože bez té hrdosti právě lidí, kteří mají možnost dát lidem myšlenky, třeba i kdybyste to do těch zpráv měli hodit na těch 10 minut, kdyby vás to mělo stát místo. Vás to taky stojí místo a životy. My děláme v různých řemeslech, v různý profese a jste kuchař, děláte za polívku, jste zedník, manželka čeká doma na peníze a vy řeknete, hele, mě zákazník nezaplatil. Ono to je sice dobrý, ale on mě řekl, že se mám soudit. Jasně. Tak já přinesu domů místo peněz, papír k soudu a řeknu, hele, dejte si něco s dětma. Já jsem to říkal i policajtům. Nepustili včera do televize tu rychlou zásahovku, tu vodnávku a na tu magistrále. Myslíš, televize Prima, proč to nepustila vůbec do toho? Ty nás tady řezali, mladí holky řezali, starý lidi řezali a to je televizi úplně jedno. Tomuhle tomu národu pravděpodobně to je úplně jedno. Rychlá policie, která tady byla v kordonech, tak nás tady řezali, jak starý lidi, tak mladí holky a to nevoci, prostě to nepustili do televize, protože se bojí cenzury, že jo? 24, ČT, 1, to tam vůbec nepustili. Je to svinstvo tohle národa a tohle toho státu. Největší sranda je, že v podstatě, když podá trestní oznámení na televizi, tak mi napíšou pár nesmyslných papírů a policie řekne, no, my nemáme kompetenci, pane Čach, to víte, no, to, no. Takže nakonec pak nám opravdu zbydou ty vidle, co nechcem. Zbydou prostě, co nám jiného zbyde? Prostě my to nechcem takhle dělat a nebudem, ale když ty lidi budete řezat, mlátit, budete se chovat jako blázni vyšinutý, který dostali syrový maso předevčírem, tak co s tím budeme dělat jinýho? Prostě vás svážem do kozace a jednoho po druhým a budeme vás podstrkávat tamhle k Palachovi, abyste si uvědomili, že si musíte vzpomenout sakra, co se tady stalo v 89. Že my na vás nebudeme makat, abyste nás za to řezali. Ani na ty, co... Hlavně včera, mně to připadalo toho 17. listopadu, jak ten rok 89, kdy policajti řezali lidi, byli tady starý lidi, kteří byli i invalidi, tamhle házeli do křoví, nahoře to samý, najížděli na ně, a to si necháte všichni lidi líbit tohleto v dnešní době. To není možné tohleto, co se vůbec děje. Přesně jak v roce 89, policajti nás tady řezali, najížděli na nás a mydlili nás. Mydlili jak mladí, tak starý lidi a invalidy. Je to ostuda policie a tohoto státu. Takže, pánové, dokud nevyházíte kriply, který morální hovada, který prostě tady ničej obyčejný lidi, budeme vás odsuzovat všechny. Od včerejška, bez rozdílu. Jste pro nás prostě morální povol, buď to najdete ty, který to dělali, a předvedete je a představíte je v televizi, anebo prostě máte smůlu. Revolucion. No, já myslím, že u vás to máte taky to sami. Protože u nás, naší zemi, je stejný bordel. Vaše zemi vykrádaj, naši taky. Půjčej vám ty peníze od Světové banky, vemou vám diamantový doly, nechaj vám tam radioaktivní vodu a pěkně se nabaštěte. A u nás to je to samý, bez rozdílu barvy pleti, profese či věku. Všude je to stejný, je to tak. Ale oni se toho bojí, toho, co děláme my. A je to hamba, je to tak. A je to hrozný. Kolikrát na mě mávají třeba i Vietnamci, takhle když jedem tím ozvučeným autem a některý Češi dlouho běže jak ovce totální, jak když už nemají nic vevnitř, prostě mají tam jenom ten materiál a bum a tím to hasne. Je to pravda. Takže vážení, včera to bylo dobře připravený, oni věděli, že jak nás tady nechají, takže jsme si chtěli zakřičet, Zavadil, demisi, Zavadil, demisi, Zavadil, demisi, Zavadil, demisi, Zavadil, demisi. Tohle mělo znít celým Václavákem. A já si myslím, že by to byl jeho konec.
toho bosáka. A on přijde stejně. Čím díl to bude trvat, tím víc těch žebíčků do rakvičky zatlučete a ona se pomalu rozpadne. Je to tak, pánové z městské policie? Já vím, vy nemůžete. Vy nemůžete přemýšlet, myslet. Vy musíte být roboti ráno. Stanu, vyčistím si zuby, navíknu si boty a jdu do roboty na občana. Nevidím, neslyším, jenom nesmím začínat na jo. Janoušek, to je pozor. Vy jste opitý, pane řidiči, vystupte si, zavolejte si, projděte se, ať vám není zlé. Jeďte do Chorvatska, ukrejte se tam, my to zatím vyšetříme, on se to ztratí. Co to ztratí? Vy nemusíte vůbec nic, pane Janoušku. To takhle jako, on zavolá šéf, on zavolá... Měli jsme tu komoušky, teď tu máme Janoušky. Ale teď o to, kdo je horší, protože ty praví komunisti, ty byli proto, aby ty lidi vlastnili továrny. Ty skurvení komunisti, ty byli proto, aby mohli ty lidi ovládat, aby mohli nějakého přibyblýho policajta poslat na toho svého kamaráda, protože má ostrom na zahradě víc. A ty, právě ty druhý, ty si převlíkli kabáty, a řekli, a teď jsme demokrati! A teď jsme všebarevní demokrati! Já si jmu oranžovou, ty si jmeš bledě modrou, ty si jmeš jinou barvu a budeme jako tak jako, budeme si nadávat a oni ty ovce budou dělat a pak přijde ta ulice a my jmenem ty obušky, my je zřežem jako psi! Pořádně, rouní, kluci, na ramena, a pojďme na ně, pojďme, ho. Postu do toho národa, pánové, to je morálka, ten člověk přijde domů, omije si ksift, podívá se do zrcadla a řekne si, to jsem jen smidlil tu babičku starou, nakopal jsem jí do prdele, to jsem teda borec, děti moje, malí děti, já jsem dneska skopal babičku, pusťte si ty počítačové hry, co tam střílej. Tuf. A když vám dojdou náboje, tak kudla. Tohle to tady máme, tohle to v tomhle státě vychovávají. A pak se staň velkým bankéřem. Nekompromisně rozlož kufřík, smlouva 63 stran, na poslední stránce nečitelný text. Pane, to je můj barák, to už není máš barák, protože jste zaplatil o korunu míň. Paní, ale těm lidem se to líbí. A víte, o čem mluvím? A líbí se vám to? Já se mi, že pán moc křičí, že tady nejste jenom vy a že ho dobře slyšíte. No právě, když... že tu nejste. Hlavně, že se k nám přidáte, to jsme strašně rádi teda. Protože ono je vidět, že ty repráky jsou prostě slabý na některý lidi. Na některý lidi bychom potřebovali asi nějaký reproduktorový kanon, aby je to prostě sejmula, byli tamhle někde v tom New Yorku, vražený v regálu mezi hadrama a pak se probudí. Možná, že se jim to tady takhle odrazí a že si řeknou, že už konečně se probudili. Takže takhle to v téhle zemi funguje. No a pak jsou tady právníci, že jo, právníci. Velký borci, pane, dejte mi ten váš případ a já vám pomůžu. Já vám pomůžu, jo, takže on to prolistuje a řekne, hele, ty mu děláš obhájce. Hele, domluvme se, ty vole, pojď, on má barák, činžem to, co? Jo? Tak jo, tak hele, já ho budu tát za rypák 2 roky a pak ho sejmem. Co s ním? To je to právo, to je ta svoboda, co tady vybudovali. Mně se soudce, mně zákazník zapřel, že neví, za jakou cenu jsem pro něj dělal. Po 5 stáních mě soudce řekne, pane Čach, je nesporné, že zákazník věděl, jaká cena byla stanovena. A já mu teďka řeknu, pane soudce, to vám nevadí, že z vás zákazník dělal debila. To jako můžu prostě jít k soudu a říct, jo, prostě nevím a potom se přijde, že v podstatě
to věděl, že to je v mailové korespondenci, která byla dodána k prvnímu stání a pan soudce se po pátém stání prostě, já můžu chcípnout hlady doma. Je to žen. Policajti nemají srdce, právníci jsou šmejí, banda exekutorů a všichni si vomejeme ten ksift a půjdeme zase spát. Takže probuďte se, chlapi. Haló, policie. Tady už žádná policie není. Policie, tam musí být hrdost. Ta americká třeba, ta rozváží ožralí, aby nejezdět autama. Jenže my už nemáme na benzín, my byste museli tak akorát na ramenu. Koupím vám kolečka a budete vozit ty ožralí, aby nejezdět autama na kolečka. Takže Zendo, já vím, že nemůžeš mluvit. Že jsi to tady ze mě včera kamaráde musel vzít. Já jsem prostě v tom stresu, rozumíš? Jak jsem viděl ty lidi, jak to tam mastěj, tak říkám, tak se trošku spružím. Oni pak po mně začali chmatat, tak jsem se bál, že jim to poškodím, no. Oni by na mě nejradši svedli, že jsem jim potřebovali pneumatiky na tom autě. Ale to nedokážu. A snažili se mě, paneca, ponepište. My vám slibujeme, že opravdu vás jako budeme hodný, milí. Nepište tam, že jste občan v odporu. Ovčan ne, občan, jsem se přeřekl. Uj. Nepište tam, že jste občan v odporu. To není důležitý, pane Cár. Pane Cár, vy si tu ústavu vysvětlujete po svým. A to nemůžete. Vy musíte po našom. Nejdřív začneme od dopravní vyhlášky. A pak až teda, když už se dostaneme někam, tak ta ústava, to je, pane Cár, to pak je tam plno těch dalších zákonů a ono to vlastně, ta ústava je, já si s tím můžu doma vytřít zadek. Já si to budu vytírat ústavou a budu říkat, no, to je papír určený k tomu, co dělám. Tak to prostě je. Kapitán mám utek, aby to nemusel poslouchat, nechá vás tady samotný. Tak já vám teda už nebudu nadávat zase až za chvíli, až zde mnou.